Portál Proti proud dne 4.8.2022 uveřejnil článek s názvem Požár u Hřenska. Nezapálil to Putin? Dědictví dřevěné knihy. Rezignace na racionální chování státu. Není krajina jako krajina. Schovávání se za ideologii. Muselo k tomu dojít. Aliance fanatiků. Autor článku Václav Klaus starší komentuje příčiny katastrofálního lesního požáru v našem nejmladším národním parku a nepochybuje, že podobné události se budou nadále svádět na takzvané globální oteplování, ačkoliv její skutečná příčina je ze stejného hnízda jako klimatičtí fanatici. Požár v Národním parku České Švýcarsko je tragédií. Naši ochránci přírody a zejména aktivisté, kteří se za ochranu přírody jen schovávají, ho schvádějí na sucho a horko a tvrdí, že za to může globální oteplování. Rozumný člověk ví, že jde o něco jiného. Dopustit zúžení debaty na hledání konkrétní příčiny ohně v konkrétním národním parku by bylo chybou. Hodilo by se to zeleným aktivistům Bursíkova typu a všem jeho dědicům. Tím by se odvrátila pozornost od skutečných, dlouhodobých systémových příčin. Podtitulek Mrtvoly na stojato. Není možné si neklást otázku, zda tento požár není důsledkem Bursíkova v éře tehdejšího předsedy vlády Topolánka prosazení osudového konceptu bez zásahovosti do zacházení s našimi lesy. V žádné zemi kolem nás tak katastrofická situace v lesích není, ač teplo a sucho je tam určitě stejné. Není příčinou špatná politika a není tato politika důsledkem boje ekologistů s kulturní krajinou, která se u nás vytvářela dlouhá staletí, nepřispělo k tomu umělé vytváření divočiny a teatrální přivazování se ekologických aktivistů ke stromům na Šumavě? Nezačal v Hřensku hořet les v důsledku bezhlavého používání pseudovědeckého principu bez zásahovosti v národních parcích? Když vidím lesy kolem naší chalupy na pomezí středních a jižních Čech a srovnám je s tím, jak vypadaly, když jsem tam jezdil jako dítě, musím si zoufat. Jeden z posluchačů mých komentářů mi napsal, že se hloupost nechat zlikvidovat les kůrovcem ukázala v celé nahotě. Mrtvé stromy, nastojato a neuklízená hrabanka jsou mohutným zdrojem hořlavého materiálu pro rychlé šíření požáru. Není třeba hledat příčiny dnešního stavu v takzvané dřevěné knize Ministerstva zemědělství, předložené za vlády premiéra Nečase a ministra zemědělství Fuchsy v únoru 2011. Neznamenala tato kniha v podstatě rezignaci státu na racionální chování v lesích? Nezůstalo pouhé těžení dřeva? Nebyl tento produkt aliance zelených fanatiků a bezohledného biznisu osudný? Podtitulek Kdo za to může? Řada symptomů to naznačuje. Vedení parku evidentně otálelo s rezolutním zásahem proti požáru. Jeho mimořádnou velikost způsobilo obrovské množství uschlého dříví, které bylo ponecháno v lese jako důsledek velmi svérázného boje s kůrovcovou kalamitou. Nesmírně varovné jsou výroky některých takzvaných odborníků, jak z Ministerstva životního prostředí, tak z akademických institucí, že i v naší kulturní krajině je požár součástí přírodních procesů a že se musíme poučit ze zkušeností některých oblastí Ameriky a Austrálie. Léta jsme s těmito názory na vztah člověka a přírody polemizovali. Nemohli jsme se smířit s tím, že ve velkém odumírá nebo v krátké době odumře významná část našich lesů. Žádali jsme, aby se v názorech na kůrovce naslouchalo více lesníkům než ekologům. Muselo dojít k takovému požáru, aby byly tyto otázky znovu alespoň nastoleny? Asi ano. I když i teď se to bude svádět na globální oteplování,
svádět to na Putina, jako se to děje v případě energetické krize, by bylo totiž dost nevěrohodné. Tolik celý článek Václava Klouze, který vyšel na Protiproudu.